Zdravím všechny Minecraftáky a Minecraftačky, vítám vás u dalšího našeho Minecraftového let's playe. Dnes jdeme na to a zelený máme zrovna plný, to je špatný. Tak to je škoda, to je velmi velká škoda. To je fakt velmi velká škoda, že jsou zelený tak plný. To nevadí, tak náš úkol je jít po zelených. Pokud to nevíte, tak tady na Survival Game server je tu právě ten, u Green v téhle mapě mají diamanty. Takže Greenáci jste, ano, jste vedle nás, takže jdeme si pro diamanty. Napíšeme jim to do chatu. Čus. Jdem po guru. Ježiš, lidi, já neumím psát, omlouvám se. Čus, jdem po Gran, my idea. Ale myslím to vážně, holka, já to myslím vážně, mají diamanty. To se na ně koukáš. Já ty diamanty nemám, to zelený je mají. Aha, OK. Jak? Holka taky už souhlasila. Tak holka, já jdu obstavit vajíčko. Víte se, tady obsidiany. Pokud jste VIP, můžete mít kit. 15 ironů, 2 zlatý jabka, goldový krumpáč, to si, pokud máte VIPčko nově, tak vám poradím, nikdy si nedávejte kit s zlatým krumpáčem. Jako někdo ho chce, ale jako hrozně rychle se ničí, jo? Holka, už si se všimla, co? No, že mám obsidiany. Už si všimla. To je dobře. Jedničkový. Mám se nechci rušit, nechci rušit. Jako vždycky. Nechci rušit, mám diamanty, tak teďka nechci rušit madam. To je vtipné. Velmi vtipné. Teď jsem byl v těch podbrdech a takže jsem dlouho nenatáčel, tak se omlouvám, tak proto to teďka natáčím. Doufám, že se vám toto video bude líbit a hezkou zábavu. Omlouvám se za písničku, omlouvám se, to tady není jako zvukový efekt, to jsem dělal já, omlouvám se vám. Tak, 37 ironů. Fakt, jako? To neděláme, takže my se půjdeme stavět k Green a jdeme po nich. Jdeme na to. Úplně základní věc, to snad všichni víte, kdo hrajete Minecraft, je meč, brnko, krumpáč, jídlo a bloky. Víte, já už mám brnko, na sobě jsme se dneska oblíkali, tady máme meč, tady chtěli bojovat, jablíčko a bloky, holky. To je proti pravidlům. Každý má svoje. Mám asi mapku. Mám sladoucké jablíčko. Kde mám ty goldy, jo? Mám je pořád, kolik tady je goldů? Holka to nevylepší, co ne? Má 5 goldů. Kolik stojí tady jedna čestka? Druhá. Lol. Lol. Bez ničeho. Jo, lol. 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 Ono viděl se, jak vyprtnul. Lol. 5 goldů, jo? Takováhle obyčejná truhla 5 goldů. Gamer, že se nestydíš. Gamer, pokud se koukáš, tak se trochu styď, jo? Takhle zdrašit truhlu. Můžeš ji zkusit zlevnit. To by se mi moc líbilo. Třeba, nevím, každá truhla za 1 diamant. Ne, to je moc drahý.
každá truhla, hele, gamer, pokud se díváš na toto video, tak ti říkám, jedna truhla v každý bude nějaký věc. Buď nejlepší meč, luk, disky, když si třeba za, nevím, 20 diamantů si ji otevřeš a disky tam něco bude. Buď jeden iron, cokoliv. Jako třeba irony. Nevím, třeba diamanty, luk, brnko. Nejlepší meč, nejlepší krump. Myslíš to jako vážně? Holka, pojď, musíme bloky. On myslí, že mě jako vyfajtí. On myslí, že mě vyfajtí, jo? Tak si to nemyslí, že mě se nás zabije, tak nás nezničí. Ježiši, holka, ty jsi pitomá. Holka, omlouvám se, že jsem ti to řekl, ale nesmíš to dělat. To dělá. Tady zrovna nekouká nikdo. Hop, tu. Zabij mě. Tu. Oni mě zabili. A kolik jsem jich tam zabil? Tak někdo teďka nemá věci, tak to je parádní. Teď tam může na je nalítnout. Teď tam může nalítnout. Rychle. Meč, brnko, krum, jídlo. A budeme mít sladké, pohodlné a krásné. A teď takhle se to vždycky seřadím. Nice. Jdeme po nich. Už tam jede náš. Čus. Hop. Nice. Čau. Čau, klusy. Čau. Hitujete mě? Vy nechcete hitovat? Čau. Je to, že jsi se mnou, promiň. Ona má full iron. No aha. To by jsem zabil na 3 rány. Když mám na 2, tak tady si počkám. Holka. Jo, už žádný není. Je to, že první tým, tady jsem. Raz, 1, 2. Já jsem ona jednoho zabila. TVL. Ty. Pokud víte, co napsal, tak mi pak, až skončí toto video, mi to napište do chatu, protože já to fakt nevím. Pokud to víte vy, napište mi to prosím do chatu, uděláme to obrovskou radost. A myslím, že tady můžeme dělat takovou cestičku. Rychle to uděláme cestičku. No jo, to máme bloku akorát. A tady skočím pro diamanty. Žlutý tady nejsou. To je oranž. Jej, damankote. Jej. Počkej, my jsme jenom a red. Cože po 8 minutách jako končí hra. Jako to si fakt za něj děláte. Jestli nemají goldy, tak je to hodně špatný. Nice, mají goldy. Na trojic. Co? To je cheater. Tak jako když máte brnko a diamantový mečem, jako já jsem byl asi strak, nevím.
Tak nevím, jak vypadají. Kde jsou radiáci? Kde byl? No, teď mu to napíše. Oni se odkopali. Oni se přes Jo, Red mají taky VIPčko. Jak to staví radiáci? A? To se teď takhle. Takhle. Tak jako to se dělá ta země fakt. Jako natáčíme 10 minut. Co to je za hru? Tak to musíme dát ještě Já myslím, že to pro teďka stačí. Mám ještě čas, tak já nevím, tak natáčíme tak 10 minut. Podle mě to pro teďka stačí, tak jako hráli jsme dobře, jako nebylo to vůbec špatný, ani tak dobrý, ale ušlo to. Tak zdar u dalšího videa. Čus.